Automatické zvýšení zdvihu válce je příslušenstvím pro hydraulické rovnací lisy. Tato funkce umožňuje nastavit pevnou hodnotu klesání pístu pomocí dotykového displeje. Například nastavte počáteční zdvih 360 mm, aby byl válec těsně nad rovnaným obrobkem, automatický přírůstek 3 mm. Pokaždé, když stisknete dvojitá tlačítka, píst se stoupí v krocích po 3 mm. Tato funkce umožňuje obsluze neustále sledovat rovnání obrobku, čímž se minimalizují rizika spojená s pilně ručním rovnáním. Navíc, pokud je lis vybaven laserovým zařízením, je možné měřit deformaci obrobku v reálném čase. Hodnoty automatického přírůstku pístu se zobrazují jak na dotykovém displeji, tak na obrazovce portálu. Data naměřená laserovým zařízením jsou viditelná na obrazovce nad sloupkem a na malém displeji na ovládacím panelu. SICMI. Only the best is enough.